Jednoduše řešeno, je to stejná práce, jako dělají filmaři nebo divadelníci. To znamená, sejde se režisér, scenárista a hlavní herec nebo protagonista a vlastně spolu dovytvoří to celkový dílo. A to samé vlastně my de facto v těch našich workshopech aplikujeme do hudby. To znamená, naším cílem je, aby kapela, která projde tím workshopem, odešla s songem, který je naléhavější, který je sdělnější a který je prostě emočně vybroušený. Když to také shrnu jednoduše, aby to bylo k pochopení pro ostatní. Ale samozřejmě je to jako ryze tvůrčí proces, kde vlastně nikdo nemá 100% pravdu, kde vlastně ty věci se musí konzultovat a teprve po tou komunikací se dojde k tomu lepšímu výsledku. Jo, takže tady není velitel, náčelník, který řekne, že to čivné je špatně, ale vlastně tou koncentrací se dochází k tomu, že vlastně ta věc ve finále je třeba mnohonásobně lepší než na tom začátku. Práce byla super, užili jsme si to. Já jsem moc rád, že k tomu setkání s Jean-Pierrem došlo, protože si myslím, že to, co děláme teď, jsme chtěli udělat už dávno. Já si myslím, že nám mnohem pomohlo. A něco, co třeba nebo dělá na pódiu a nevypadá to dobře, takové věci jsou. Abychom vlastně přišli sami na to, co on se nám snaží říct. Prostě, myslím si, že hlavní příroze v tom, že přijde někdo zvenčí a podívá se na to nezaujatýma očima. Každopádně pomohlo a myslím si, že naše koncerty budou opět lepší.